Vážení posluchači, je zde pátek a opět netradičně s ním i zprávy uplynulých dní. Od mikrofonu vás ze studia Berlín Svobodného rádia zdraví a příjemný poslech ještě jednou přeje Zdeněk Chytra. No a jaká jsou dnešní témata? Hlavním dnešním tématem je politická situace v Berlíně. Merkelová totiž tlačí dlouhodobě v Německu na údajně krátký, ale velmi tvrdý lockdown. No a myslí to smrtelně vážně. Je jasné, že převezme politickou moc a tento celorepublikový lockdown plus další návazná nařízení převezme. A tento nový koronavirový zákon, který to vlastně umožní, v Německu může být schválen již během necelých 2 týdnů. S největší pravděpodobností se schválí ale již v týdnu příštím. Merkelové, jak jsem řekl, poskytne absolutní moc. Pokud nám vyzbyde čas, tak ještě budeme mít další témata, a to je například očkování v Německu. Nikoho od koronavirových opatření neosvobodí, nebo v německém Durinsku, německy Thüringen, Merkelová brání kandidatuře do Bundestagu, tedy do německého parlamentu, bývalému šéfovi Spolkového úřadu pro ochranu ústavy Maasenovi. A jsme o krok blíže povinnému očkování. Vakcíny AstraZeneca se budou od roku 2023 vyrábět jak jinak než v Německu. Potvrzuje se tím plán tohoto každoročního očkování. A zajímavá zpráva nakonec po tom, že Německo ekonomicky prohrálo. Die Welt zveřejnil report, který ukazuje, jak je Německo slabé, na což hořce doplatí i Česká republika. Tak a začínáme hlavním tématem, a tím je Merkelový tvrdý, údajně krátký lockdown. Po kontroverzním prosazování takzvaného přemosťovacího lockdownu dostává vedoucí CDU Armin Laschet podporu od kancléřky Angely Merkelové. Ta je údajně pro krátký, jednotný a velmi tvrdý lockdown v Německu. S ohledem na infekční situaci podporuje kancléřka Angela Merkelová výzvu k zavedení lockdownu za účelem snížení počtu infikovaných. Proto je každá poptávka po krátkém a jednotném lockdownu správná, odpověděla minulou středu v Berlíně zastupující vládní mluvčí Ulrike Demerová na otázku, zda kancléřka návrh předsedy vlády Severního Porýní Westfálska Armína Lašeta na tzv. Přemosťovací lockdown podpořila. Společný celonárodní přístup by byl správný, řekla Demerová. Jde o společnou akci. Rozmanitost přijatých pravidel nepřispívá v tuto chvíli k bezpečnosti a akceptanci, řekla dále Demerová. Spolková vláda zároveň odmítla Lašetovu žádost o konferenci předsedů zemských vlád. Proto zde neexistuje většina, opět řekla Demerová. Hlavy zemských vlád chtěli v pondělí nové konzultace. Počty infekcí nejsou kvůli velikonočním dnům spolehlivé. Rostoucí počet obsazených lůžek intenzivní péče mluví jasným jazykem. Potřebujeme stabilní výskyt pod 100, řekla s odkazem na počet případů za 7 dní na 100 000 obyvatel. Lepší být na 50, ideální by bylo pod 30. Zde je nutné dodat, že v Německu je průměrný výskyt zhruba 120. Laschet na velikonoční pondělí volal po takzvaném přemosťovacím lockdownu. Pojmenoval období 2 až 3 týdnů s tvrdšími ochrannými opatřeními, dokud celonárodní výskyt neklesne pod
100 nakažených. Ve středu oznámil Institut Roberta Kocha výskyt 110,1, ale poukázal na to, že o velikonočních dnech nebylo hlášeno mnoho údajů. Návrh podpořil bavorský předseda vlády Markus Söder. Podporuje takzvané koncentrované krátké uzavření a považuje to za rozumné vzhledem k hodnotám výskytu, což uvedl ve středu v Mnichově. Takový lockdown by však musel platit celostátně. Nikdo by nepochopil další patchworkovou přikrývku, zdůraznil šéf CSU. Demerová uvedla, že databáze nových infekcí není v současné době dobrá. Počet obsazených lůžek intenzivní péče však mluví jasným jazykem. Stoupá příliš a příliš rychle. Předsedové vlád se měli sejít v pondělí. Kolo zemských předsedů vlád mělo rozhodovat nejen o základní koronavirové strategii, ale také o možných povinnostech zaměstnavatelů v testech pro zaměstnance a možných výjimkách pro očkované osoby v případě platných omezení. Podle mluvčího spolkového ministerstva práce a ekonomiky v současné době pracuje na soupisu rozsahu, v jakém společnosti nabízejí svým zaměstnancům testy. Spolková vláda chce, aby byla závislá na tom, zda ponechá testy ve společnostech na dobrovolném základě nebo bude zasahovat na regulačním základě. Kritéria pro rozhodnutí nebyla uvedena. Kromě toho pokračuje debata o tom, zda a kdyby se očkovaní lidé měli účastnit společenského života bez koronavirového testu. Spolková ministryně spravedlnosti Christine Lambrechtová od sociálních demokratů se připojila k ministrovi zdravotnictví Jencovi Špánovi a prosazovala rovnítko mezi očkovanými proti koronaviru a lidmi, kteří byli na virus negativně testováni. Toto je logický krok vzhledem k současným vědeckým poznatkům, podle nichž očkovaní lidé sotva představují riziko infekce, uvedl Lambrecht pro noviny Bild. A to ve středu. Pardon, uvedla Lambrechtová. Podle mluvčí ministra zdravotnictví Špána je otázka nyní projednávána nejprve mezi zemskými ministry a spolkovým ministrem zdravotnictví. Pak by to mělo být také předloženo na konferenci předsedů zemských vlád. Jak rychle by to mohlo být zpracované, ale není jasné. Lambrechtová uvedla, že aktuální prioritou je prolomení třetí vlny. Zůstalo také otevřené, jak by měli očkovaní lidé dokázat svoji negativitu v každodenním životě. Podle ministerstva zdravotnictví digitální očkovací karta plánovaná na základě rozhodnutí EU stále probíhá. No a Merklová to myslí smrtelně vážně. Převezme politickou moc a celorepublikový lockdown zavede. Již ve středu se německá vláda vyslovila pro jasné uzavření veřejného života a tak nepřímo podpořila myšlenku tohoto přemosťovacího lockdownu šéfa CDU Armína Lašeta. Podle mediálních zpráv kancléřka Angela Merklová pracovala na změně zákona o ochraně před infekcí, což by znamenalo zpřísnění lockdownu v celé zemi. A Merkelová by díky této změně mohla vládnout sama s podporou Bundestagu, kde ji většina poslanců podporuje. Merklová se dlouhodobě neshoduje s některými premiéry spolkových zemí, pokud jde o koronavirová pravidla. Nedávno se opakovaně postavila pro jednotná a přísnější opatření, která by měla vést ke zmírnění šíření koronaviru. Vzhledem k tomu, že Merklová podle všeho neočekávala většinovou shodu na možné konferenci předsedů zemských vlád, tak by nyní mohla přinutit státy, aby přijali její směr v boji proti pandemii, a to změnou zákona o ochraně infekcí, takzvaného Infektionsschutzgesetz. K
Kancléřka tento krok již konzultovala s různými vrcholnými politiky v Unii CDU-CSU. Podle dostupných informací bude v Bundestagu brzy odpovídající zákon schválen. A já jen doplním, že dnes proběhlo první čtení v Bundestagu změny tohoto zákona a ta diskuze byla velice živá. Merklová skutečně od spousty poslanců dostávala velice negativní odpověď na tento plán. Přesto příští týden, kdy má tento zákon jít v Bundestagu do druhého čtení, je jasné, že tento zákon bude schválen. Konkrétně v rámci revize zákona bude stanovena maximální hodnota sedmidenního výskytu infekce na 100 000 obyvatel do jednoho týdne, stejně jako hodnota R, což je míra infekce a další faktory. Od dopadu 100 by měla automaticky vstoupit v platnost takzvaná nouzová brzda v podobě právě lockdownu. Spolková vláda by mohla uzákonit koronavirová opatření vyhláškou a zbavit tak spolkové státy nebo spolkové země moci. No a cesta samozřejmě vede přes Bundestag. Merkelové výpočty by mohly spočívat v tom, že tlak na vůdce státu prostřednictvím hlasování v Bundestagu může být tak vysoký, že zákon by schválili také v Bundesrátu, na rozdíl od několika hodinové konference předsedy vlády. Pokud by Merklová rozhodla ve prospěch hlasování Bundestagu, nebylo by jasné, zda bude muset ještě proběhnout právě konference předsedů zemských vlád, nebo na která témata by se pak měl summit zaměřit. Merklová taktéž dlouhodobě vyhrožuje spolkovým zemím, což právě napsal nebo uvedl i německý mainstream. Spolkové země měly doposud pro takové postupy jen málo pochopení, tedy pro ty celorepublikové lockdowny a celorepubliková nařízení. Ze státního kancléřství vedeného SPD, tedy německými sociálními demokraty, bylo německému deníku Bild řečeno, cituji, paní Merklová očividně vyhrožuje spolkovým zemím a připravuje svůj nouzový hřebík, spolkový zákon. V parlamentní skupině SPD a dalších spolkových zemích vedených SPD údajně reagovali rozlobeně, protože Merklová sondovala nejprve u představitelů spolkových zemí z její strany CDU. Člověk se jednoduše cítí být naprosto neinformovaný, jak zaznělo ze strany sociálních demokratů německých SPD. Durinský předseda vlády Bodo Ramelow, který je ze strany Die Linke, také reagoval rozlobeně. Cituji, proč dělat věci jednoduše, když to jde i komplikovaně? Musel se pouze odeslat podrobný plán z kanceláře, který konference předsedů zemských vlád požaduje od února a my bychom tak dosáhli výsledek 16:0. Člověk ale nic nepředloží a spíše hrozí, že změní zákon o ochraně před infekcemi. No, náš orientační rámec a postupný plán jsou zavedeny a mají pro Durinsko rozhodovací pravomoc. Pardon. Některé země trvají na zachování současného postupu až do 14. dubna. Teprve poté budou opět k dispozici přesná čísla o výskytu infekce, která mohou smysluplně odrážet vývoj po velikonočních svátcích.
Tak a toto jsou právě zprávy, nebo souhrn zpráv z minulého týdne, aby bylo všem posluchačům jasné ty souvislosti právě, co se zde nyní děje. Tak a máme tady další zprávu a tím je: nový koronavirový zákon v Německu může být schválen během 2 týdnů. Merklové tedy poskytne absolutní moc. Předseda německého Bundestagu Wolfgang Schäuble, který je též ze strany CDU, je přesvědčen, že legislativa k posílení kompetencí kancléřky Merklové a její spolkové vlády v boji proti koronavirové pandemii je rychle proveditelná. To by mohlo jít rychle, kdyby všichni zúčastnění chtěli, což řekl pro veřejnoprávní německou televizi ZDF. Odpovídající právní předpisy o ochraně před infekcemi mohou být rychle přijaty na zasedání během příštích 2 týdnů. Toto je zpráva z konce minulého týdne. Nebo v případě potřeby na zasedání v 1 týdnu. Podle Schäubleho existují 2 možnosti takové legislativy. Bundestag by mohl uvést do pohybu zákon, který zmocní spolkovou vládu k uzákonění celostátních předpisů v rámci koronavirových opatření. V podstatě to znamená, že Angele Merklové a jejím ministrům dá absolutní moc. K tomu je nutný souhlas spolkové rady. Jako druhou možnost by Bundestag mohl přijmout spolkový zákon, který stanoví určitá pravidla pro země spolkové. Takový zákon nemusí být schválen zemskými komorami. Schäuble pro Heute Journal tvrdil, že spolkový sněm, tedy Bundestag, by neměl regulovat každý detail. To by nyní bylo chybné, přímo prohlásil Schäuble. Podrobnosti o koronavirových opatřeních v jednotlivých městech, obcích a okresech je třeba do určité míry přizpůsobit situaci, tedy potom dodal. Ale pokud by například mělo být stanoveno, že by měla být přijata určitá opatření na základě určitého počtu výskytu infekcí, může to být potom rychle upraveno zákonem. Iniciativa Unie CDU-CSU chce dát spolkové vládě více pravomocí. Na tom není nic zvláštního, protože se na těchto nových postupech z premiéry zemských vlád, jenž jsou členy CDU-CSU, dopředu dohodla sama Merklová, jak zaznělo v předchozí zprávě. V Bundestagu existuje iniciativa dobrých 50 členů této unie, která má dát spolkové vládě, fakticky potom kancléřce Merklové, více kompetencí v boji proti pandemii. Cílem musí být poskytnout spolkové vládě navíc stejné možnosti opatření jako spolkovým zemím, konkrétně zajistit implementaci národních cílů zákona o ochraně před infekcemi prostřednictvím zákonného nařízení. Uvádí se v dokumentu, který je k dispozici zpravodajské agentuře AFP, kterou zveřejnili členové CDU Norbert Röttgen, Ivon Magvas a Johan Vadepul. Röttgen zdůraznil, že iniciativa byla pod časovým tlakem. Čas má zásadní význam, uvedl člen výkonného výboru CDU, redakční síť Německo. Čím déle čekáme, tím větší jsou škody. Röttgen obvinil spolkové země z neúspěchu v rámci pandemické politiky. Konference předsedů zemských vlád se stala nefunkční, řekl pro
mediální skupinu Funge Mediengruppe. Parlamentní manažer poslaneckého klubu SPD sociálních demokratů Carsten Schneider však tento krok poslanců Unie kritizoval. Současné šíření infekcí nelze zastavit vyvoláním institucionálního konfliktu mezi spolkovou vládou a spolkovými zeměmi, uvedl Schneider pro Saarbrücker Zeitung. Zahájit zdlouhavý legislativní proces zbavení spolkových zemí moci, já to znovu zopakuji, zbavení spolkových zemí moci v současné infekční situaci je vše jen ne rozumné. Göring Eckardt požaduje, nyní musíme jednat na spolkové úrovni. Jak jinak, zelení byli na druhé straně otevřeni iniciativě napříč stranami, která měla rozšířit kompetence spolkové vlády v oblasti ochrany před infekcemi. Není to nic překvapivého, protože Die Grünen, tedy zelení, mají největší podporu v nejtvrdších opatřeních u většiny svých voličů a to vyplývá z dlouhodobých průzkumů. Ve svém vyjádření pro Augsburger Allgemeine vedoucí parlamentní skupiny Katrin Göring-Eckardt kritizovala, že konference předsedů vlád nebyla schopná se dohodnout na závazném společném postupu. Nyní musíme jednat na spolkové úrovni. Göring-Eckardt nabídla kancléřce Angele Merklové z CDU a její vládní koalici jednání na toto téma. Jsme vždy připraveni se v krátkém čase setkat v Bundestagu, abychom mohli přijmout nezbytná rozhodnutí. Na konci března zavedla Merklová novelu zákona o ochraně před infekcemi, takzvaný Infektionsschutzgesetz, s cílem poskytnout spolkové vládě více pravomocí. V programu ARD Anne Will kritizovala kroky na úrovni spolkových zemí. Přitom v některých spolkových zemích jsou dlouhodobě hodnoty výskytu infekce na velmi nízké úrovni a nejsou zde třeba žádná tvrdá omezení. No a nyní zpráva, která je tedy aktuální a která v podstatě bude zajímat posluchače zřejmě nejvíce. Merklová je totiž už jen krok od převzetí absolutní moci nad celým Německem. Německý zákon o ochraně před infekcemi, takzvaný Infektionsschutzgesetz, se v Německu nachází ve fázi novelizace. Jeho změnu iniciovala sama německá kancléřka Angela Merklová, a to proto, aby sjednotila koronavirová opatření ve všech německých spolkových zemích. Novelu zákona včera odsouhlasila spolková vláda v čele s německou kancléřkou. Zřejmě již tento pátek dnes k prvnímu čtení v německém Bundestagu. Odhlasovat by ji měl Bundestag příští týden. A vše naznačuje tomu, že tento zákon skutečně příští týden v Bundestagu projde. Uzákoněním tohoto zákona dostane německá kancléřka v podstatě neomezenou moc, pravomoce jak Bundestagu, tedy parlamentu, tak Bundesrat, spolkové rady, se významně omezí, respektive zaniknou. Přesnější informace přinesla německá veřejnoprávní televize ARD. Co může spolková vláda dělat? Jakou roli budou hrát v budoucnu soudy? A jak budou okleštěny pravomoce Bundestagu a Bundesrátu, shrnula ve svém příspěvku právní redaktorka ARD Claudia Kornmayer. Může spolková vláda vydávat koronavirová nařízení? Ano, může, protože legislativní kompetence
pro ochranu občanů před infekcemi leží na spolkové vládě. Podle článku 74 odstavce 1 číslo 19 jsou opatření proti veřejně nebezpečným a přenosným chorobám spolkovou záležitostí. Spolkové země nesou zodpovědnost pouze tehdy, pokud spolková vláda nic nereguluje. Doteď platilo, že spolková vláda stanovila určitý rámec, kdy zmocnila spolkové země k tomu, aby konkrétně rozhodly, jaká opatření by v boji proti pandemii měla být přijata. Proto jsou koronavirová nařízení dosud vydávána především vyhláškami spolkových zemí. To se má ale nyní změnit. A také se to změní. Mohla by spolková vláda nařídit ještě více koronavirových pravidel? Ano. Bundestag mohl stanovit další konkrétní opatření přímo v zákoně o ochraně před infekcemi. Plánuje se však také, že zákon o ochraně před infekcemi rovněž umožní v budoucnu spolkové vládě přijmout další nařízení platná pro celé Německo. Prostřednictvím zákonných nařízení lze koronavirová opatření upravit o něco rychleji a pružněji než v legislativním procesu. Zjednodušeně to znamená, že si Merklová se svým vládním kabinetem může velice rychle prosazovat lockdowny, nařízení a omezení, jak se říká, jak na běžícím páse. Do jaké míry musí být do legislativního procesu zapojená spolková rada? Spolkové země jsou na spolkové úrovni zapojeny do legislativního procesu prostřednictvím Bundesrat, spolkového sněmu. Existují zákony, které musí spolková rada schválit, aby mohly poté vstoupit v platnost. Zemská komora se ale proti většině zákonů může odvolat. V tom případě musí být svolána mediační komise, takzvaný Vermittlungsausschuss. Tímto způsobem lze přinejmenším oddálit legislativní proces. Podle základního zákona, takzvaného Grundgesetz, není souhlas Spolkové rady pro ochranu před infekcemi vyžadován. No a je zákaz vycházení právně přípustný? Na otázku, zda jsou zákazy vycházení přiměřené, je odpověď velmi kontroverzní. Kritici pochybují, že taková omezení jsou dokonce vhodná pro omezení míry výskytu infekce. Pokud jdete v noci sami na procházku, nehrozí vám žádné infekční nakažení. Zákazy vycházení však spočívají spíše v prevenci nepřípustných soukromých schůzek. Zde můžeme například uvést příklad zejména u mladých lidí, kteří se třeba v parku sejdou a by tam mohli popíjet alkohol a podobně. V minulosti již v některých spolkových zemích existovala srovnatelná omezení vycházení nebo zákazy vycházení. Některé z nich byly soudy zrušeny. Některé soudy zpochybnily účinnost zákazů vycházení. V ostatních případech byla zrušena také omezení pohybu proto, protože sedmidenní výskyt byl v té době nízký a nadále klesal. Zákonodárce má však také určitou volnost. V důvodové zprávě k zákonu, nebo k tomuto novému zákonu, spolková vláda výslovně zmiňuje zkušenosti z jiných zemí a vědecké studie. Je možné, že aktuálně plánované nařízení nakonec skončí u spolkového ústavního soudu. Kdo může zrušit tato nová pravidla? Pouze spolkový ústavní soud může zrušit plánovaná zákonná pravidla.
Na koronavirové předpisy spolkových států lze naproti tomu zaútočit před správními soudy. Pokud vstoupí v platnost spolková nařízení, bude situace trochu komplikovanější. I v těchto případech by bylo možné nejprve podat žalobu u správního soudu. Rovněž by mohlo být přípustné podat ústavní stížnost. Překážky k dosažení úspěchu jsou však příliš vysoké. Jeden takový případ se stal například ve Weimar, kde soud přímo zakázal testování, používání roušek a uplatňování rozestupu u dětí na dvou školách. Německá média, mimo jiné například Focus, přinesla zprávu o rozsudku vydaného okresním soudem v německém Weimar, podle kterého se dvěma školám zakazuje u dětí zavádět povinnost nošení roušek a dodržování rozestupů. Média okamžitě začala věrohodnost rozhodnutí tohoto soudu napadat. Podle zveřejněných zpráv je rozsudek založený údajně na expertizách odborníků z řad takzvaných koronaskeptiků. Rozhodnutí Weimarského okresního soudu vyvolalo na internetu samozřejmě rozruch. V něm soud zakazuje dvěma dětem od jedné matky nosit ve školách roušky a podstupovat koronavirové testy. Kromě toho také děti nemusí dodržovat minimální vzdálenost nebo ty rozestupy. Někteří právníci popisují dokument jako neobvyklý. V rozsudku Weimarského soudu se spisovou značkou AZ.9F148/21 se nachází masivní kritika povinného nošení roušek, tedy a testů. Soud ve Weimar zakazuje nošení roušek a povinnost testů na dvou školách. Správcům škol a učitelům dvou škol ve Weimar je zakázáno ukládat zmíněným dvěma dětem matky, která žalobu podala k soudu, a všem ostatním dětem v těchto školách. Za prvé, nosit roušky všeho druhu ve třídě a v prostorách školy, zejména takzvané kryty úst a nosů, takzvané kvalifikované masky, chirurgická maska nebo respirátor FFP2 nebo jiné. Za druhé, udržovat minimální vzdálenosti mezi sebou navzájem nebo s jinými lidmi, které přesahují to, co bylo známo před rokem 2020. A za třetí, účastnit se rychlých testů k určení viru SARS-CoV-2. V rozhodnutí z 8. dubna 2021 se uvádí, že bude nařízena okamžitá účinnost rozhodnutí. Soud výslovně vidí platnost rozhodnutí pro všechny děti vzdělávané na obou školách. Dotčené školy však nejsou v dokumentu specifikovány. Ministerstvo školství v Durynsku v neděli objasnilo, že rozhodnutí soudu ve Weimar nemělo na Durynsko žádný dopad. Řádné oznámení o rozhodnutí podle ministerstva dosud neproběhlo. Ani školy, ani zemská vláda nemají usnesení v písemné formě. Dosud jsme o něm věděli pouze z e-mailu vedení školy, uvedlo. Podle rozhodnutí, které má Focus Online k dispozici, podala weimarská matka tedy žalobu k místnímu soudu. Ten tvrdí, že nutkání jejich dětí ve školách nosit roušky a dodržovat minimální odstup od sebe navzájem a od ostatních lidí ohrožuje blaho jejich dětí. Děti ve Weimar navštěvují 8. a 3. třídu na školách. Děti by byly poškozeny fyzicky
psychologicky a výchovně, aniž by to bylo pro děti nebo třetí strany prospěšné. Údajně pochybné znalecké zprávy na 178 stránkách dlouhém z právního hlediska některých právníků zcela neobvyklém dokumentu Weimarského okresního soudu je kromě několika zpráv a četných literárních zdrojů uvedeno i několik odborníků. Jejich odbornost lze ale podle Focus Online alespoň údajně tedy zpochybnit. Na jedné straně je zmíněna würzburská bioložka Ulrike Kämmererová. V minulosti Kämmererová pochybovala o detekovatelnosti koronaviru pomocí PCR testů a opakovaně byla přítomna na antikoronavirových demonstracích. Její kritika je oblíbená u pořadatelů demonstrací. No a já k tomu jen doplním, že tyto PCR testy nedoporučil k testování ani WHO, Světová zdravotnická organizace, a soud v Rakousku toto vlastně taktéž před několika dny potvrdil. Weimarský okresní soud se v minulosti dostal také na titulní stránky kvůli sporným rozhodnutím v rámci koronavirové politiky. Naposledy v lednu 2021. Takzvané korona usnesení, vydané okresním soudem ve Weimaru 11. ledna 2021, v té době vyvolalo vášnivé diskuze. Odpovědný weimarský soudce osvobodil muže, který v dubnu 2020 prokazatelně porušil durinskou koronavyhlášku. Důvod byl výbušný. Soudce Matthias Guericke klasifikoval obecný zákaz kontaktu při lockdownu na jaře 2020 jako nepřiměřený, neústavní a tedy neplatný. Ve svém rozsudku označil opatření omezující svobodu za katastrofickou politickou chybu. Jak veřejnoprávní německá ARD uvedla, takové žaloby již ve své podstatě nebudou možné. Nebo možné budou, ale nebudou mít, budou mít pramalou šanci na úspěch. Předsedkyně AfD Alice Weidel nedávno na svém twitterovém účtu zveřejnila jednoznačné vyjádření k této novele zákona. Cituji. Spolková vláda rozhodla o spolkové brzdě, se kterou jsou nyní také státy zbaveny moci. Myslí se tím samozřejmě spolkové země. COVID-19 se stále více stává prostředkem vytváření faktů a ničení hodnot, které definují naši zemi. A potom jsou tady hashtagy svoboda, demokracie, vědecká popření. Takže toto byla zpráva, která se opírá o zprávu z veřejnoprávní německé televize ARD. Tak a v Německu zůstáváme, protože tady je další zajímavá zpráva. A to ta, že je čím dál tím více jasné na základě vyjádření vrcholových německých politiků, že očkování v Německu nikoho od koronavirových opatření neosvobodí. Podle německého ministra zdravotnictví Jense Spána bude míra očkování v Německu nabírat na rychlosti. Očkováno proti koronaviru bylo zatím jen asi 10% Němců. Po skončení třetí pandemické vlně by mohli na očkovaní lidé opět získat svobodu. Ale pozor,
pouze velmi omezenou. Spolkový ministr zdravotnictví Jens Spahn očekává, že v Německu obdrží 20% populace do konce dubna první dávku vakcíny. Kampaň nyní nabere na rychlosti, uvedl v pondělí 5. dubna Spahn, a to v Berlíně. Diskutovalo se o jeho snaze uvolnit koronavirová omezení pro očkované lidi. V prvním čtvrtletí bylo kvůli nedostatku vakcín očkováno proti koronaviru jen asi 10% Němců. Dalších 10% zvládneme za měsíc, uvedl v pondělí Spahn při návštěvě očkovacího centra v Berlíně. Poukázal na to, že v budoucnu budou kromě očkovacích center stále častěji hrát roli také ordinace lékařů, kde by byl od úterý mělo být zahájeno očkování ve větším rozsahu. Očkování nezabrání třetí vlně, varoval však Spahn a vyzval k opatrnosti. Zmínil také situaci na jednotkách intenzivní péče, kde se opět výrazně zvyšuje obsazenost lůžek pacienty s covidem. Podle Divi Intensive Register přesáhla o velikonočním víkendu obsazenost 4000. Přibližně 55% z nich bylo invazivně ventilováno. Třetí vlnu musíme rozbít společně, vyzval Spahn k dalšímu úsilí. To zahrnuje také důsledné zavádění takzvané nouzové brzdy v případě hodnot výskytu korony nad 100. Pouze v případě, že počty opět poklesnou, pak nám testování pomůže vybudovat most, dokud očkování nebude účinné, uvedl minister. Berlínská senátorka pro zdraví Dilek Kaliaci na schůzce se Spahnem zdůraznila, že nové nabídky očkování vakcínou od AstraZeneca pro lidi starší 60 let byly velmi dobře přijaty. Ze severního Porýní Vestfálska a dalších spolkových zemí byla rovněž vysoká poptávka po očkování vakcínou AstraZeneca pro lidi ve věku 60 až 70 let. Spahn zopakoval svou iniciativu, podle níž očkovaní lidé mohou po skončení třetí vlny získat více svobody. Nejde o privilegia, ale o to, že můžeme zacházet s úplně očkovanými lidmi, jako jsou ti, kteří měli negativní test. Preventivní opatření, jako jsou pravidla vzdálenosti, sociální distanc, nebo ochrana úst a nosu, tedy roušky, by i nadále platila pro obě skupiny. Minister zdravotnictví již předtím pro Bild am Sonntag odkázal na novou analýzu provedenou institutem Roberta Kocha. Podle ní jsou zcela očkovaní lidé méně infekční než ti infikovaní bez příznaků s negativním rychlým testem na koronavirus. Takže podle této zprávy, nebo podle vyjádření německého ministra zdravotnictví, jsou očkovaní lidé méně infekční, což znamená, že i očkovaní lidé do určité míry ji infekční mohou být. Podporuji tento návrh, protože se ukázalo, že lidé, kteří byli očkováni, jsou nakaženi jen zřídka a že již pravděpodobně nejsou nakažliví vůči ostatním, pokud jsou nakaženi, uvedl odborník na zdraví SPD sociálních demokratů Karl Lauterbach pro noviny redakční sítě v Německu. Německá asociace měst a obcí také učinila pozitivní prohlášení v mediální skupině Funke. Vedoucí parlamentní skupiny AfD Alice Weidel
varovala v Berlíně před zavedením povinného očkování zadními dveřmi. A já jenom tady takovou malinkou poznámku. Dnes vyšla na německém, na rakouském Krone zpráva, kdy něco přes 20 očkovaných lidí právě bylo opět pozitivně testováno na právě na koronavirus. Generální tajemník německé společnosti pro imunologii Carsten Watzl vyzval v Augsburger Allgemeine, aby se kladl větší důraz na prvotní očkování, a to proto, aby se dosáhlo takzvaného turboočkování, a nabídla se co největšímu počtu lidí základní ochrana před vážnými nemocemi. Lauterbach také navrhl prodloužit časový interval mezi očkováním přípravky od BioNTech a Moderna ze 6 na 12 týdnů. Zprávu přinesl Die Welt. Tak a máme tady další zprávu, ta se týká opět německé kancléřky Angely Merkelové, protože v německém Thüringen právě Merkelová brání kandidatuře do Bundestagu bývalému šéfovi spolkového úřadu pro ochranu ústavy Maasenovi. My jsme Maasena už zmiňovali několikrát v našich zprávách a zde se k němu vracíme zpátky. V debatě o Maasenově možné kandidatuře do Bundestagu bere durinská CDU zpátečku. Plánovaný sjezd pro představení seznamu kandidátů se nekoná. Mateřská strana si vydechne, protože podle mediálních informací chtějí přední kruhy spolkové CDU nominaci Maasena zabránit. Merkelová se již dříve postarala o vyhození Maasena z pozice ředitele Úřadu pro ochranu ústavy. Durinská CDU odkládá rozhodnutí jmenovat bývalého prezidenta Úřadu pro ochranu ústavy Hanse Georga Maasena jako kandidáta pro spolkové volby. Sjezd volebních obvodů, původně plánovaný na 16. dubna, na který se měli připravit kandidáti, se neuskuteční, řekl Christian Hirte, regionální šéf CDU německé redakční síti. Pokud vím, mezi okresními sdruženími dosud nebylo dohodnuto nové datum schůze volebního obvodu, dodal Hirte. Hirte chce ve středu vést interní stranické rozhovory. Podle informací veřejnoprávní RND se v předních kruzích spolkové CDU vyvíjí tlaky zabránit Maasenově nominaci. Bývalého ředitele spolkového úřadu pro ochranu ústavy prosazuje okresní sdružení CDU Schmalkalden-Meiningen. Celkově však volební obvod v Jižním Durinsku zahrnuje 4 okresy. Předchozí poslanec Mark Hauptmann se kvůli aféře s rouškami vzdal svého mandátu a CDU opustil. Durinský člen a poslanec Bundestagu CDU Tankred Šipansky striktně odmítl Maasenovu nominaci. Jako mnoho jiných jsem vzal zprávu o možné Maasenově kandidatuře do spolkového sněmu jako nástupce Marka Hauptmana jako aprílový žert, řekl. Zajímalo by mě, proč se hledání vhodných kandidátů v Durinsku neprovádí intenzivněji. A proč taková nenávist vůči bývalému řediteli spolkového úřadu pro ochranu ústavy Maasenovi? Maasen, který pochází ze severního Porýní Westfálska, vedl v letech 2012 až 2018 spolkový úřad pro ochranu ústavy. Předtím pracoval od roku 1991 na různých odděleních spolkového ministerstva vnitra,
od roku 2008 jako vedoucí protiteroristického štábu. Mason se v roce 2018 dostal pod palbu kritiky kvůli údajným relativizovaným vyjádřením o nepokojích pravicových extremistů v Chemnitz. Z pozice ředitele byl Mason vyhozen krátce poté, co později hovořil o levicových radikálních silách v SPD, tedy u německých sociálních demokratů. Mason také zveřejnil výsledky šetření tajných služeb okolností týkajících se nepokojů v Chemnitz, kdy tajné služby jasně ukázaly na levicové radikály. Tyto závěry ale nebyly ani politicky, ani mediálně konformní. Tudíž německá kancléřka Angela Merklová tehdy vyvinula tlak na odstranění Masena z funkce. Masen byl jeden z mála lidí, kteří měli velice blízký přístup k německé kancléřce. V listopadu 2018 byl tedy na žádost spolkového ministra vnitra Horsta Seehofera dočasně propuštěn. Masen obhajuje tvrdý směr migrační politiky. Poté, co přišel o místo předsedy Úřadu pro ochranu ústavy, se dočasně spekulovalo, že by mohl vstoupit do AfD. V té době se také šířily zvěsti o možném vyloučení ze strany CDU, které se ale nakonec neuskutečnilo. No a tuto zprávu přinesla televize NTV. Tak. A my se tady dostáváme k další zprávě a ta se týká vakcín. Vakcíny AstraZeneca se budou od roku 2023 vyrábět v Německu. Potvrzuje se tím plán každoročního očkování. A nyní vyšla ještě jedna zpráva, ta vyšla dneska přímo na veřejnoprávní ARD a ta se píše, že Sputnik 5, ruská vakcína, se též bude vyrábět v Německu. A to v Bavorsku, což potvrdil sám Markus Söder. V německém Dessau-Roßlau položila farmaceutická společnost IDT Biologika základní kámen pro další budovy pro výrobu vakcín, a to AstraZeneca. Společnost tam plánuje od začátku roku 2023 vyrábět koronavirovou vakcínu AstraZeneca. Celkově společnost investuje přibližně 100 milionů eur do rozšíření sídla v Sasku-Anhaltsku, uvedl ve čtvrtek tiskový mluvčí. To znamená, že projekt bude realizován zhruba dvakrát rychleji, než je v oboru obvyklé. Kromě nového výrobního závodu má být postavena další stáčírna, oznámila společnost. Před několika týdny IDT oznámila spolupráci s britsko-švédským výrobcem. IDT a Biopharma Park Dessau se svými dalšími partnery pracují na tom stát se jedním z biofarmaceutických center v srdci Evropy, uvedl šéf společnosti Jürgen Betzing. Společnost z Dessau se podílí nejen na přípravě koronavirového preparátu AstraZeneca. Společnost také od poloviny března plní vakcínu pro americkou farmaceutickou společnost Johnson & Johnson a balí tedy ampule. První dávky jsou již v kontrole kvality a měly by být dodány od poloviny dubna. No a Německo postupuje s tímto naprosto v souladu s plány Světového ekonomického fóra zprostředkovávaných německou kancléřkou Angelou Merklovou. Tak a další zpráva je opět z Německa. Německo totiž to
ekonomicky prohrálo, Die Welt zveřejnil report, který ukazuje, jak je Německo slabé, na což hořce doplatí i Česká republika. Největší mainstreamový deník Welt zveřejnil článek, ve kterém s odkazy poukazuje na fakticky ekonomicky zruinované Německo. Výsledek 16-letého vládnutí kancléřky Merkelové a jejich spojenců v Evropské komisi. Pokud jde o kritiku jejího krizového řízení, politici rádi poukazují na ekonomickou sílu země. Současná zpráva Mezinárodního měnového fondu o růstu však přináší úplně jiný obraz. Vydává spolkové vládě zničující svědectví. Spolková vláda reaguje na kritiku krizového řízení v těchto dnech vždy stejnou odpovědí. Německo prošlo pandemii poměrně dobře, ostatní národy jsou v mnohem horší ekonomické situaci. Samodiagnostika může být správná pro první část koronavirové krize, ale to se zjevně již nevztahuje na druhou fázi pandemie, která se týká silné pozice země do budoucna. Relativní slabost Německa při řešení krize již nelze popřít. Mezinárodní měnový fond nyní vydal spolkové vládě velmi špatnou ekonomickou průběžnou zprávu. Zatímco odborníci Mezinárodního měnového fondu ve své jarní studii výrazně zvýšili prognózy růstu pro většinu zemí, pro Německo nejsou letos nijak obzvlášť optimističtí. Očekávají, že hrubý domácí produkt HDP v roce 2021 poroste o skromných 3,6%. To je o žádná celá 1% bodu více, než předpokládali ekonomové Mezinárodního měnového fondu před 3 měsíci. Pokud však jde o ekonomickou dynamiku, Německo je na konci seznamu mezi hlavními ekonomikami. Pro USA se prognózy HDP zvýšily o 1,3% bodu, pro Itálii o 1,2% bodu, pro Indii o 1% bod a pro Čínu a Francii o žádná celá 3% bodu. Pro Německo to vypadá špatně nejen z hlediska dynamiky. I při naprostém tempu růstu 3,6% je Německo ve stěžejní zprávě měnového mezinárodního fondu na nižších pozicích. Pouze Japonsko s plusem 3,3% neočekává pro letošní rok ještě menší růst. 3,6% nárůst pro Německo v letošním roce by v žádném případě nebyl historický. V letech 2010 a 2011, 2 roky po finanční krizi, byl růst v Německu výrazně vyšší na 4,2 respektive 3,9%. To je pozoruhodné v tom, že Mezinárodní měnový fond vytváří historické předpovědi světové ekonomiky. Experti Mezinárodního měnového fondu rovněž zvýšili svá očekávání pro příští rok. Očekávají, že růst zpomalí na 4,4%, kdy v lednu byla hodnota pouze 4,2%. Cesta z této zdravotní a hospodářské krize je stále viditelnější, uvedla při představení zprávy hlavní ekonomka Gita Gopinath. Samozřejmě ta zpráva je velice dlouhá, nám už se nachýlil čas ke konci, ale já ji přinesu samozřejmě v tiskové zprávě na sociálních sítích, takže detaily si budete moct, vážení posluchači, přečíst tam. Já se s vámi loučím a ještě bych na závěr vás pozval na příští středu na vysílání zpráv, protože tam už bude jasné, tam jasně zazní výsledky právě té politické situace týkající se toho uzákonění infekcionsschutzgesetz.